konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pábe sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Tak jo, tohle bude zajímavý. Velikonoční zajíček. Nechce padnout. 50 mega, ty vole. To vypadá, že by jako něco dal šlo. 262 level. Dobrý, tak to zkusíme jinak ještě. Zdravej, on tady došel sám, jakoby až do 230. Ty vole, jak to chceš... Oha, on to dává dobře zatím. Jako na 262 dává 315, tady to je inťák, to bude zajímavý. Ne, to je obratnový, aha. To je asi skončil. Oooo, ještě ne. Silák, ten by mohl padnout. Možná. Aj, škoda. Oj. To ještě padne, já tomu věřím. Rudný démon zmatení. Asi 33. To si vůbec ho nepamatuju. Když jsem ho dělal na Šrečíkovi. Pojď, umři ty vole, nedělej ze sebe kreténa a umři prostě. Čus. Raz, dva, tři, umři. Tři, dva, jedna, umři. Tak nic, prej. Tak ještě zkusíme, on tady má 7 z 10, to je vlastně, to je inťák, který jej prostě nepadne jen tak. Ještě, že moc nenakládá, je to dobrý. Mega crit za 382 miliard. Tady asi budem potřebovat bohužel ty, no. Určitě. Ty vole, červený, dík. Hajzlové. Tak jo, no, tak tady bohužel jakoby asi nedáme moc podzemek, ale aspoň mu to připravíme tak, aby to pak mohl hrát, takže jdem ještě vytočit ty dvě věci, tady na obratku a na hrdelník, teda prstínek a na hrdelník. Takže pochopitelně na obratku. Na sílu. Na sílu, no. Úplně nejlepší na sílu. Zase urychlovač částic. Teď už můžeme kupovat ty elíky. O, ty ani jeden okřídlený za goldené, prostě. Moje po pičách zavřel trezor normálně. Nefuň. Au, proč mě mlátíš furt? No, co je na tom parádního kurva? Ten nejlepší ještě vyskočí jakože paráda. A jako on to ne. A on je do soketu, tak co je na tom parádního? Další. Super. Jo, je tam. Je to tam. Tak ještě prstínek. Hele, první okřídlený za goldy. Nevěřím. Teď se s nima roztrhne pytel. A nic. Náhrdelní za goldy. Super. To už nepotřebujem. Ale mohl bych ho koupit pro toho. Počkej. Já se tady na to podívám takhle, jo. Já se tady na to takhle podívám. Ten má 325.
Ten má 252 a ten má 337, tak ten koupím určitě. Ten určitě koupím. On tady má jeden náhrdelník, 306, ten je taky lepší. To je dobré. To je hodně dobré. To je víc než dobré. Tohle je ještě lepší. Hej, nedostatek zlaťáku, nehraju. Tak co zkusíme? Ta věž vypadala zatím nejlíp. Jestli to hledám, tak budu mít Velikonoce. Skoro. Ještě chvilku a bude dole. Koníku na to nedala. Sakra. Zas nic. Jo, co goldy. Tak jo, já jdu tady ještě protočit a vám bumba. Huby. Zkušenosti. Goldy! Šutry, klacky, goldy, šutry, klacky, huby, goldy, klacky. Já jsem stal 419 000 a pak milion 200. Konec. Ty od těch expů, teď se jenom vyexpil Harveyho jak blázen přes to. Přes Avabuva. Začni hledat. Tak ještě, co ještě potřebujeme? Ještě prsten. Už jenom prsten. Hej, to se za náhrdelník. A už není za goldy, je to dobrý. Co to je? Epický oběd. Nové zboží. To koupím. Nový zboží koupím. Všechno nakupujem. Počkej, jsem nekoukal, dobrý. Je to dobrý. Je to super. Když to takhle padá, jak to asi někdo dělá dobře, no. Já chci ještě prstýnek. Ty jo, nějaký erekční prsten ještě by mohl padnout. Ó, Taliban. Jo, dobrý, miliarda prstenů, ale ten, který potřebuju, tak ne. Potřebuju na 300 ty se soketem, děkuju. Kurva, teď jsem něco proklik. Ty, když chcete prostě ten prsten, tak je těžký se soustředit. Já chci prsten. Už jenom prsten. Tak kde je ten prsten? Ty brďo! Rozvrná kapesní exploze. Velký třesk, přesně tak. Velký plesk. Třesky plesky. Teď jste slyšeli naše dveře vrzající.
za chvilku nejdou goldy. To jsem nedomyslel moc. Já už nemám odkud brát ty goldy. Je, ale ten prsten, jako mi chcete říct, že nepadne prsten, jo? Ah, co to je? Zase náhrdelník a zase bez toho. Bez soketu. Wow. Ježíš, to už mám. To už mám. Já chci prstínák. Piosím smutně koukám. Ty vole, ale tady tohle už bude ostrý. 45. Já jdu mají dělat questy. Koukejte na to. No tak. Zase takový koukání tady nebude. Ty vole, jenom jedině křídle, no hura. Tak, a už fakt nemám goldy, ale. Už by to chtělo ten prsten. Teď už by to chtělo prsten. A tohle je fakt vynikající věc, prostě to se jim aspoň něco se jim povedlo. Že prostě můžete i bez huby urychlovat prostě quest. To je fakt super, to se mi líbí. Kordy si to dá koupit v čáru obchodě za 0,0 hovnu. Dobrý, 159 tisíc. No jo. Tak, a teď jsem úplně v piči, chlapce. A děvčata, jestli na mě nějaký koukají. Pokud na mě kouká nějaká holka, ať napíše komentář. Co to je? Tak to nemám šanci. I když... Kdyby zabral Mára. Pojď, skoro. Ty vole, pojď. Tak to ne, to nedám. Ale Harvey totiž jako, on to docela drtí dobře, takže prostě potom na těch postavách už není skoro co dávat, protože on to vždycky dá do takového toho maxima, kdy prostě vy se můžete snažit jak chcete, můžete do toho hodit úplně miliardu hub, ale prostě už to nedáte, no. Co teď jako? Hele, tohle nedám. Tohle, to je zazrvala slepíšice, to je prostě mák, který ho v životě nemá šanci teď dát. Tak jako já tady můžu drtit jako věž, no, maximálka. Tak jdem, velikonoční zajíček padne. To je dneska můj stížení cíl. Skoro. Ty vole, ale jako oni tři se vůbec nepřidají, ale vůbec jako. Jako Kuní Kunda je tady jak na dovolený, ty vole. Jako Kuní Kunda 9 milionů, i když jako Harvey taky vzal 12. A ty vzal aspoň 15. Ty vole, ale to je 362 level. Harvey je tady strašně moc brzo, prostě strašně moc brzo. Tak, dřív to možný nebylo bez těch gemů, ale teď s těma prostě drahokamo je možný všechno. Ahoj, to jasný, přineslo se jídlo, teď se bude jíst. Takže když uslyšíte šustění, tak to nejsem já, jo. Pojď, škoda. Ben Utrhovec. Já pojedu na goldy. Když teď to je dobrý exp.
Jakž tak se to dá. Už mám 800 tisíc, to je dobrý. Už je to dobrý. Ještě mu tady dáme mazlíčky, budeme bušit mazlíky ještě. Ukáž, voda, nemám. Voda, voděnka. Plutoida, nevím, jestli dáš. Prvý, plutojte silák. Země. Bude můžu dát. Ooooo. Dobře ty. Pískoník se doporučuje dávat na max. Takže tam... Takže to tam vyloupem. Ukáž, klackopice. To už asi nedáš, co? Dáme klackopici. Jo, on je vlastně klackopice i nějak, ty vidíš. Stín. Stín, katedra. Tady se doporučuje, když máš obrat nový, si doporučuje tenhle. Mazlajk. Tenhle padá teď o půlnoci. Tady máš nťáky. Much by mohl padnout. Kdyby padnul much, tak bych pak hrobnou jakoby upgradoval mucha. A much padá kdy? Aha. Tak nic, během letních dnů, tak ty vole. Tak nic, prej. Toho nedáš stejně zatím. Jo, a tady upgradeš to správnýho. Zelo obrat nový. A ten padá kdy? Během podzimních nocí. A teď už je noc. Hnilo vozdu. Takže bych to vyupgradoval a hnedka bych ti ho upgradnul. Jo, to vyjde, to vyjde. Tak šup, hnilovost. Berte to taky jako klikání všeho. V pohodě. V poklidu. Kde už je kurva ten prsten? Raz, dva, tři. My jsme bratři. Jedna jediná věc, prstínek prostě. Ještě epic event, už neskončil náhodou mezi tím. To bylo hnilovost, co? Zrovna mám hnilovost, ale úplně náhodou. 800 tisíc. Co tam bylo zbraně, co? Musí nám mazlíkovi tady to. Tak. To urychlím klidně i za to. Chci hnilovost, sakra. Kde je nějaký hnilovost? Ale tohle je dobrý na prodej. Za to dostaneme bomba rupě. Prasopustiny, Severov, Výhňopoušť. Bomba. Never say never. My tady udělám celou touhu, ne ještě, prostě bude sranda. Já vím, že ta hra si neuvědomí, že chci hnilovost, ale měla by začít. Severov, Černý les. To jsou jak vesnice, ty ve Ústí nad Labem. Hnilovost. Ty jo, mi neříkej, že za těch 55 tam nebude ani jednou ten hnilovost. Hej, dobře já. Ave Maria. Tak a Pyrozel je to, že jo, to je určitě obrat nový. Jo.
mu do něj loupat. Že Pyrozel by pak měl dát, on by pak měl dát tady toho. A tam je, ty jak se jmenuje? Taková kudlanka to vypadá. Dobrý, jedeme dál. To dám, to nedám. To nevadí. Jo, ještě jdem tady. Ještě ten prsten prostě, bez něj neodejdu. Náhrdelník 307, super, jupi, radujme se. Tři, dva, jedna, prsten v hajzlu. Hej, přívěšek 307. Hej, náhrdelník další, proč ne, proč ne? O, přívěšek další, proč ne? Proč ne? A teď ty prsteny, prosím. Přívěšek, hajzl, papír. To bych se asi z toho neposral. Náhrdelník, jupi! A další. Tohle úplně postavení na hlavu, jako. Jako ty epiky padají pěkně, ale jako že by byly k něčemu teda. Tak teď, teď prostě za těch 92 hub tam musí padnout. Seru na to, fakt, seru na to. Konečně prsten na 300, ale bez soketu. Hej, ale ty přesýpačky padají snad z každého protočení, jako. Dobře, tak to jsem to zakřik. Dobrý. No prdele, doufám, že nebylo za goldy. To asi nepadne už, ten prsten. Bože! Bože! Jeden skurvený prsten se skurveným soketem na 3 staty. Teď. Padne určitě na 2015 hub, takže bacha na to. Bych ho mohl koupit za 15 hub. Kdy to má? 7. ledna, 2. ledna. Ještě jeden, dva žlutý. Žlutý vemu, ten křídle nenechám. Pozor, 5 hub. Jedna, teď! Aaaa, to byla škoda. To mělo být. No jasně, nahrnu. Tak jako... Byla to sranda s tím prstenem, no, když nepad, v pohodě. Její náhrdelník naštěstí zase. Jako, ale ty epiky musím uznat, že padají fakt dobře, protože ty už tak 400-500 hub jsem proklikal jen tak kvůli pičovinám, takže to se dá. Bohužel už tady nic nedáme, dokud tady prostě nebude mít ještě gemy. Což ale věřím tomu, že on je rychle nazbírá s drahokami. Každopádně má tedy... Já mu to dám takhle všechno na jednu hromadu. Má tady všechno prostě, co potřebuje. Zbraň, brnko nový, nový boty, nový náhrdelník, ještě jeden nový náhrdelník, rukavice. Vlastně jediný, co tady nemá, je helma, ale tu vůbec nepotřebuje. Pak pásek, ty brďo, ještě už se mohli zkusit ten pásek. A ten ring bolí víc, no prostě to je 322. Tak bez brice, ale vůbec nic nebá. No jasně, brnko naštěstí, ale co jinýho. Helma, ale 366 a teď to má 372, to je 6 statů, to je prostě nahovno. Hm.
jako hledat jednu věc, prostě když vám jich může padnout 6, tak to je. To je bomba. To je bomba. Pásku. Ty by mohl padnout ten prsten tady odsa, že byla sranda. Prkovice na 300 ty, 371. Nemají soket, stejně by mi byly na piču. O, je tam pásek ještě. Ještě na závěr pásíček. Tohle můžu prodat. Tyva, ten ring padne, koukej. Teď to bude rychlý. 2, 3, 4. O, to koupím. Teď zlomím tu smůlu. Na pásek. Náhrdelník 376. Ty vole, já budu za dementa, já ho prostě koupím, protože za goldy. A je to hlavně novej. A dává víc statu než tady ty, takže, tohle, já nevím vůbec, co se s tím tady, počkej, já to udělám jinak takhle. Berte, brtíčku. Všechno si dá propláchlo, hele, naštěstí jsou úplně opičku, takže ten vyhodím. Tak, už tady mám místo, je to dobrý. To už má Vánoc, to je dobrý. Nový roku. Podle mě z boku. Prsten. Jeden konečně prsten se seketem, ale prostě na všechno. Ach jo. Bože, tam byl okřídlený, já jsem se nepodíval. Je to tam konečně. Sice jenom 368, ale beru ho a seru na to. Tak jo, stálo nás to asi 1200 hub, ale je tady kompletní výměna, bohužel. Škoda, že tady nejsou gemy, jinak bychom tady všechno dali. Zkusím ještě těch 15 hub. Zkusím do něčeho fláknout, ale vůbec nevím do čeho. Co by se dalo dát? Co by se dalo dát? Zkusím tohle. Víš, ten silák je zlej. Ten je hodně zlej. Ale jakože hodně. Ty vole, můj mu... to už byla škoda. Já si myslím, že když dám tohle siláka, takže by tam potom třeba ještě 2-3 mohly padnout, ale... Základ je se dostal přes tohle šmoulu. Poslední houba! Skoro. To bylo vorán. Tak jo, doufám, že se video líbilo, pokud jo, rozhodně to ohodnoťte lajkem, já se s váma budu těšit do dalšího videa a loučí se s váma, Gilmak, čus.